Ahoj, tady Karolína a já vás zdravím z Thajska. A dneska jsem si pozvala úžasného hosta, pro mě úžasnou inspiraci, moji mentorku, úžasného člověka, Denisu Říhu Palečkovou, která se vlastně skoro už nebo více než 20 let zabývá vztahama a intimitou a pomáhá mnoha párům i jednotlivcům a i ženám vlastně najít sami sebe skrze intimitu. A já jsem si ji dneska pozvala, abych se jí zeptala na pár otázek ohledně vztahů, který věřím, že by vám mohly pomoci. A ještě bych možná poprosila Denisku, kdyby řekla o sobě něco víc. Určitě, tak já vás taky moc zdravím, děkuji za pozvání. A vztahy a intimita je moje velká vášeň. Já možná něco málo řeknu i k tomu svému příběhu, protože já jsem často přemýšlela nad tím, proč vlastně dělám tu práci, kterou dělám, že pracuji jako lektorka v oblasti intimity, vztahů, vědomí práce s tělem a sexualitou. A já, když se podívám do svého rodinného příběhu, tak my jsme vlastně jako rodová linie, kde je spousta těch bolavých vztahů. Moje obě babičky se rozváděly v 50. letech, což tehdy vůbec nebylo samozřejmě zvykem. Dneska jsem narazila na statistiku, kdy se píše, že v těch letech se rozvádělo 10% manželství, takže to bylo hodně ještě neobvyklé, když se nějaký vztah rozváděl. Takže máminová maminka i tátová maminka se prostě ty jejich rodiče rozváděly v 50. letech. Moje maminka se taky rozváděla dvakrát. Takže já jsem vlastně jako z takové linie, kde ty vztahy byly bolavý, rozpadlý. A současně chci říct, že třeba do dneška, když mluvím se svým tátou, tak já cítím, že on vlastně tu moji mámu měl jako rád. Jo? A že to byl prostě ten rozpad přesně v té krizové době, poté, co přišlo na svět první dítě, což je takovej jako hodně zatěžkávací zkouška pro hodně vztahů. A oni si zkrátka jenom nevěděli rady sami se sebou, jeden s druhým, že jo, bylo jim 20 něco let a řešili sami sebe do toho dítě, do toho manželství. A oni prostě nevěděli, jakým způsobem ten vztah vytvořit. Od svých prarodičů, že jo, taky, jako od svých rodičů, mých prarodičů, taky moc inspirace nezískali. Protože oba přišli z rodin, kde se jejich vlastní rodiče rozpadli. A já jsem ve 20 letech začala jezdit na kurzy, kde jsem se vlastně učila o té intimitě, vědomí práci s tělem, sexualita a vztahy. A mě vždycky tohle téma ohromně zajímalo. A měla jsem takový vnitřní půzení, že bych chtěla pomáhat lidem. A nevěděla jsem jak. Napřed jsem nevěděla vůbec jak. Studovala jsem sociologii, což je věda o společnosti, tak jako trošku to zapadalo, ale pořád mi k tomu něco chybělo. A několik let jsem vlastně nevěděla, do jaký formy bych to dala, abych dělala něco užitečného, co mě osobně bude dávat smysl. A nakonec to díky bohu zapadlo, kdy jsem po několika letech, co jsem sama jezdila na semináře, vlastně jsem si léčila ten svůj životní příběh a napravovala jsem to, co řekněme bylo bolavý už ještě dřív, než jsem se narodila. A potom jsem začala překládat, asistovat na seminářích a vlastně ve velmi raném věku, dalo by se říct, že mě bylo těch 20 něco let. A cítila jsem se jako doma na těch kurzech. Takže to byla jenom otázka času, kdy potom jeden kamarád za mnou přišel a řekl, tak pojď uděláme seminář spolu, tak jsme začali učit spolu. A naštěstí už jsem u toho zůstala, takže od roku 2002 pořádám svoje vlastní kurzy. Teď je to teda 18 let, což už je docela dlouhá doba a jsem za to moc vděčná, že můžu dělat něco, co mě opravdu dává smysl a co lidem skutečně pomáhá, nejenom v těch vztazích, ale musím říct, že ty vztahy jsou taková moje srdcová záležitost, protože vím, že když se zachrání vztah, tak se většinou zachrání celá rodina, že to má jako ohromný dopad. Děkuji moc za sdílení tady toho krásného příběhu. A pro mě je to teda taky takový, že vlastně ty vztahy se prolínaly jako celým mým životem a vlastně mě to vždycky ovlivňovalo, vždycky to bylo to, co mě nejvíc zajímalo, že mi přišlo, že vlastně to změní člověku všechno, že když jsou ty vztahy zdraví, že toho podporuje ve všem a že mu to dává ohromný množství jako síly a lásky a prostě je to ten game changer pro všechno. Přesně, jak se říká u nás, že rodina je základ státu, že ono to zní jako takový laciný gesto nebo heslo, protože to bylo tak nadužívaný, ale je to pravda, že když máme takovou jako pevnost v té rodině, tak máme pevnost v sobě a
ta síť těch zdravých rodin vytváří úplně jinou společnost. A zároveň i když člověk potom začne život sám od sebe, tak jak se začne potom transformovat ty ostatní vztahy, jak tím člověk může inspirovat ty ostatní lidi. Přesně tak. To je taková krásná teorie. Já jsem ji poznala od Eleny Tonety, což je jedna z mých učitelek, a ona se hodně zabývá tím, jakým způsobem přicházíme na svět. A od ní jsem poprvé slyšela teorii opic, které, když jako 100 opic začne něco dělat určitým způsobem, takže to číslo těch 100 opic, že ovlivní už další celý pole opic, i když ty opice nejsou v kontaktu. To znamená, že těch 100 opic ovlivní opice, které žijou třeba 100 kilometrů daleko, protože už se vytvoří určitý energetický pole, takže když se těch 100 opic osvojí nějaký nový návyk, tak ty další opice, které žijou trošku jinde, nikdy se nepotkaly, začnou dělat něco podobného. A vlastně Elena tuhle teorii používala v souvislosti s porodama, že když začneme rodit přirozeně, zdravým způsobem, že nebudou napojené na svoje tělo, ty děti přijdou na svět v klidu, bez medikace, bez tlaků a podobně, takže to bude vytvářet novou společnost, protože ty děti nebudou od malička straumatizovaný nějakým odnášením od maminek a podobně. A že když vlastně se dostatečně dost dětí narodí tímhle způsobem, že už to začne měnit tu společnost. A pochopitelně i co se týká vztahu je to podobné, protože nás velmi ovlivňují ti lidé, kteří jsou kolem. A mně se moc líbí ta moudrost, že se stáváme průměrem 5 lidí, které potkáváme nejčastěji. A dalo by se říct, že se stáváme v našem vlastním vztahu i průměrem 5 vztahů, se kterými jsme nejčastěji v kontaktu. A proto dávám lidem takovou výstrahu, aby si dávali pozor, s kým se kamarádí, protože když bych šla do party kamarádek, kde si každá bude stěžovat na to, jak to má doma hrozný a jak on se špatně chová, a kde vlastně ty páry nespolupracují jako partneři, ale jeden pomlouvá toho druhého, stěžuje si jeden na druhého a podobně, tak ono je to bohužel nakažlivé. A tím pádem je důležité, abychom si vytvářeli takové pozitivní viry, abychom byli i v kontaktu s lidmi, kteří nás inspirují, a to se dá říct i o těch vztazích, no, že pokud možno, buďme v kontaktu s těmi, kteří mají takový zdravý přístup v tom vztahu jeden k druhému, protože ono to pak pozitivně ovlivní i naše vlastní partnerství. A já trošku se vrátím zpátky v tom příběhu, co jsme tam měli, že vlastně si ty hodně těch věcí přitahujeme vlastně z toho dětství a z toho vlastně předchozího života a z té minulosti. A já bych se tě zeptala na pár takových otázek, které se vlastně týkají toho, co se hodně potkávám se svýma klientkama, co oni řeší. Mm-hmm. A mě by třeba zajímalo, když za mnou chodí ženy, které vlastně si neustále přitahují do života partnery nebo vztahy, kde vlastně ten partner podvádí, a i když je to vlastně po nějaký době, že je to vlastně dlouhodobý vztah, a pak jsou dlouho sami, a pak si dávají jako velký pozor na ten výběr toho partnera a zase si přitáhnou partnera, který zase je nevěrný. Mm-hmm. Co bys poradila takovým ženám? Mm-hmm. Určitě se dá říct, že ty vztahy, které do svého života přitahujeme, zrcadlí vztahy, nebo ten vztah, který máme sami k sobě. Mm-hmm. A téma nevěry je i téma hranic, to znamená, kde já necítím sama ty svoje hranice, a tím, že je necítím, tak je ani nekomunikuju. A tím myslím nejenom verbálně, ale i neverbálně. My vlastně máme kolem sebe určité energetické pole a tím energetickým polem komunikujeme a říkáme druhým, jak s námi mají zacházet. Mm-hmm. A klíč je vybudovat si takové pole, které je v souladu s námi a s našimi vlastními potřebami, s našimi vlastními přáními. Takže je to taková výzva, jak si vlastně i dorovnat, dalo by se říct, ta zranění, která jsme si vytvořili v průběhu života, kdy jsme ještě jako děti neměli úplně moc nad tím, jak s náma kdo zachází. A velká část lidí si ze svého dětství a dospívání nese otisky, které nejsou úplně ideální, kde ty rodiče, i když samozřejmě milují svoje děti, tak udělali řadu chyb a vlastně to dítě nějakým způsobem trpělo. Ty hranice mu byly porušovány často už v dětství.
A my nicméně, když vyrosteme, tak už my máme takovou tu vědomější možnost volby a to je právě čas, kdy můžeme i ty, řekněme, jako negativní nebo ne úplně ideální otisky transformovat novým způsobem a vytvářet si pro sebe jinou realitu, než kterou jsme zažívali v dětství. Takže z toho nevědomého přejímání, že takhle to ve světě chodí, takhle se ke mně ostatní chovají, takhle to zkrátka je, tak my přecházíme do toho zvědomování si sama sebe. A pochopitelně je to cesta, která není úplně rychlá, a nebývá vyloženě snadná, nicméně je to cesta, která je možná pro každého z nás a začíná to tím, že si víc zvědomujeme sebe sama, to znamená svoje vlastní pocity, že jsme upřímnější sami k sobě v tom, co prožíváme, že se učíme si naslouchat tomu, co, jak se skutečně cítíme a ne, co si myslíme, že bychom cítit měli. A skrz ty naše vlastní pocity pak nastavujeme svoji realitu. Opravdu je to do velké míry o naslouchání sobě sama a svému tělu. S tím, že většina lidí na začátku je v takové pozici, že vlastně tam přichází, já nevím, co úplně chci, já sama sebe necítím, tělo necítím, svoje pocity necítím do takové míry, jak bych potřebovala. A když necítíme, tak nejsme schopní si za tím stát. Takže je to v první řadě objevování, vnímání sebe sama. To většinou bylo potlačeno, to mohla být výchova, že jo, typu prostě necít tohle, chovej se jinak. A tím se učíme nerespektovat svoje vlastní prožívání. Ale k tomu se můžeme vrátit, i kdyby nám už bylo 30, 40, 50 let a naučit se vnímat ty pocity, které k nám neustále promlouvají. A když se mě lidi ptají, jak to vlastně udělat, tak já vždycky říkám, že ta nejrychlejší cesta je přes tělo, protože tělo prožívá, ty pocity jsou v těle ukotvené a čím víc začneme vnímat svoje vlastní tělo a jakým způsobem k nám komunikuje, tím rychleji jsme v kontaktu se sebou sama. Ale vím, že se to lehko řekne, že je potřeba pro to něco udělat, že ty nástroje zvědomování prožitků v těle jsou pohyb, dech, zvuk, doteky. Já hodně pracuju s masáží celostní smyslnou, kde právě skrz ten dotek se hodně můžeme dotknout sebe sama a toho, co prožíváme a na čem nám záleží a pustit ty bolavé pocity z minulosti a udělat prostor pro něco nového. Tak já bych řekla, že tam to všechno začíná, že si zkrátka začnu víc uvědomovat sebe sama, ale to uvědomění není tolik z hlavy, jako z toho pocitu v těle. A abychom ty pocity vnímali, tak si musíme znovu začít naslouchat. A když se to tělo probouzí, tak se většinou probouzí přes bolest. Takže ty pocity, které se otevírají, bývají plné frustrace, smutku, vzteku, protože pochopitelně ta dušička tam jako trpěla, ale nemohla se projevit. A většinou se nám do toho nechce, ale je to něco, co opravdu stojí za to. Že když si projdeme tím očistcem, když dovolíme, aby jsme vypustili ze sebe ty pocity, které jsou většinou velmi staré, ale které tam někdy jako zůstaly nevyjádřené, tak se uvolní prostor pro něco nového. A tak já bych řekla, že to je fakt klíč. I vzpomínám na jednu účastnici 10denního výcviku Gortač, kde právě pracujeme s tím tělem a dotekem a masáží. A ona říkala, já jsem poprvé procítila, co to je být sebou sama. A já si myslím, že jako je to fakt, to je tak těžký tohle pochopit přes hlavu. My si můžeme přečíst hromadu chytrých knížek a můžeme všemu rozumět, ale dokud to necítíme v sobě, v tom těle, tak je to jenom teorie. A pak přesto už se to začne dorovnávat najednou, když já cítím sebe sama, jsem v tom těle, tak úplně novým způsobem vyzařuju a vlastně už neverbálně komunikuju, jak se mnou to okolí má zacházet, co si ke mně kdo může dovolit a nedovolit a co toleruju a co ne. A mám úplně jiné vyzařování a to má ohromnou sílu, to má větší sílu, než jsou myšlenky a slova. To s tím naprosto souhlasím, no, že to je víc o té energii, to teda říkali, je ten vlastně zakladatel Kundalini Yogi, Yogi Bhajan, že vlastně ta energie je mnohem důležitější než jakýkoliv slova nebo učení, že to vlastně o té energii, co jde z toho člověka. No. Mě bych řekla, že si tím tak jako se napůla na tu další otázku, což hodně souvisí s tím, co jsem řešila i já sama a řekla bych, že to řeší hodně žen,
že je to takový, jako že jsme hodně v hlavě, že jo, když jsme v tom těle. A vlastně, i když si to mnoho žen ještě teda neuvědomuje, tak vlastně se snažíme mít hodně jako kontrolu, jako na to, jak vypadáme, že jo, a na to, jak vystupujeme, jaký máme výsledky, i se jako hodně zaměřujeme na ty výsledky, že jo, a vlastně máme jako hrozný problém jako cítit, že jo, protože máme tu kontrolu a tím pádem jsme vlastně ve stažení v tom těle a že jo, jsme pořád v té hlavě a vlastně máme problém jako cítit, že jo, v tom svém těle. A co bys poradila těm ženám, který takhle že ho necítí, tak co vlastně je ta praxe, jakože jak když necítím vůbec nic, tak co jako můžu dělat, jakože když jsem úplně taková jako necitlivá a je mi to velmi nepříjemný vlastně pouštět tu kontrolu, jako se uvolnit, vlastně mám problém i relaxovat. Já si myslím, že opravdu hodně účinným nástrojem je dotek. A mám tím na mysli vědomou, citlivou, láskyplnou masáž, že není to, jako asi je dobrá jakákoliv masáž, ale masáž, kde je plno přítomnosti a jako opravdu péče, soustředění na toho, kdo dostává ten dotek, tak to je vlastně taková masáž, kde to tělo prožívá, já jsem teď vnímáno, já jsem cítěno. A musím říct, že tohle může být pro řadu lidí i nepohodlné, protože je to masáž, která probouzí pocity. A pokud někdo v sobě nese hodně bolesti, hodně potlačených věcí, tak přesně tohle nechce. Takže vsadím se, že řada lidí má z té masáže, která je taková, jak popisuju, ne úplně nejlepší pocit, v tom smyslu, že tam může být iritace, rušení, protože my se vlastně bráníme, my si nechceme nadzvednout to víko těch nepohodlných pocitů, ale když se to víko zvedne, tak tam fakt většinou už přichází úleva, často přichází pláč a najednou už jsme ale v kontaktu se sebou sama právě skrz to, že jako přijde třeba ten pláč, který je přijatý v té masáži, říkám, není to sportovní masáž, jak jsi zmínila, kde emoce jsou součástí a to je tak léčivé a je to vlastně asi nejrychlejší cesta, kterou znám, kdy nám někdo druhý může pomoct skrz tu svoji láskyplnou přítomnost, abychom se otevřeli i před sebou sama do větší míry, než jsme vůbec byli schopné. Člověk tohle do určité míry může jít i sám, s tím, že bývá někdy těžké prodrat se skrz ty svoje rezistence, protože my si to vždycky okecáme sami před sebou. Takže to, že je tam s náma někdo, kdo nás vede, bývá velmi účinné, protože se dostaneme do míst, kam bychom se sami nepustili. Tak z mého pohledu ten vědomý, láskyplný dotek je taková, řekněme, jako v pozitivním slova smyslu rozbuška na to, co dlouho bylo zabetonované, uzavřené, schovávané i před námi samotnými. A současně ten dotek je takový láskyplný, vyživující, že tam skrz to získáváme dosycení toho, co nám v životě často chybělo. A je velmi silné být, že tam se snoubí víc prvků, že to není jenom ten dotek a ta masáž, ale je to ta láskyplná přítomnost. A v podstatě, když s námi někdo druhý je a má nás rád i v rozpoložení, kdy my sami sebe nepřijímáme, tak to je ohromně silné. A teď je tam někdo, kdo se nehroutí z našich vlastních pocitů, kdo je úplně v klidu, kdo to přijímá, vlastně tam dosycuje to, co se většinou za celý ten život nestalo, protože kdykoliv jsme třeba projevili tu emoci, kterou cítíme, tak tam někdo přispěchal, kdo řekl, že to je špatně, to by se dít nemělo, mělo by to být nějak jinak, na to nemáš právo a podobně. Takže pro hodně lidí je to poprvé v životě, kdy tam mají nějakého průvodce, který tam je a vyzařuje, to je v pořádku. Jseš v pořádku tak, jak seš. A to je ohromně léčivé. A proto říkám, že z mého pohledu ta vědomá práce s dotekem a tělem je jednou z nejrychlejších cest, jak se rychle posunout v tom svém vlastním prožívání. Z mého pohledu rychlejší než intelektuální pochopení, a nebo i než jakoby ta individuální cesta toho zvědomování. Bych řekla, že i velká síla je v tom, že vlastně ten člověk, který dělá ty masáže, aspoň teda z mojí zkušenosti i z lidí, kterým jsem to doporučila,
tak vlastně, že jo, že je tam někdo, kdo je ten průvodce tím procesem, že se tam jako rozběhnou ty emoce, které vlastně nechceme cítit. A ten člověk nás tak jako provází a různě nám dává nástroje, který vlastně nám pomáhá jako zvládnout ten proces a být tam, i když je to nepohodlný a třeba je to pro nás i neznámý, že vlastně tom neumíme jako chodit, že jo. A že tam je vlastně jako takovej láskyplný průvodce, že nám vlastně pomůže i se tam mít rádi jako v tom, že se cítíme takhle nepohodlně. A co teda taky vidím hodně lidí, tady s tímhletím spojený je, že hodně žen právě těch, co jsou v hlavě, tak třeba jdou na něco takového, ale s tím, že už tam mají jako nějakou svoji vizi, jak by se chtěli cítit. A vlastně, když třeba nemají to potěšení, že jdou s tím masáže, že si vlastně myslí, že jim to přinese potěšení. A teď se tam vlastně začnou jako vybublávat tady tyhle ty nepohodlné pocity na povrch, tak mají pocit, že buď oni jsou špatně, anebo že vlastně ta masáž je nějaká špatně a že by to vlastně mělo být jako jinak, anebo vlastně chtějí tím jako něčeho dosáhnout a neberou ten proces. Já se s tím setkávám spíš ještě než ta masáž jako je, tady s tím řekněme mylným očekáváním. A je to třeba v tom našem masážním prostoru Arkája, kde tu a tam, a moc se to už neděje, ale vím, že v minulosti jsme měli i situace, kdy tam třeba přišla žena s tím, že já chci prožít ten několikanásobný orgasmus, jo, ale to její tělo bylo úplně uzavřené, v podstatě dalo by se říct jako straumatizované různou bolestí, ke které v tom životě došlo, takže pochopitelně to tělo vůbec nebylo otevřené do prožívání potěšení na to, že několikanásobných orgazmů potřebovalo projít to uvolňování těch pocitů. Takže tahle žena, která přišla s tou zakázkou, že chce několikanásobný orgazmus, tak vlastně tu masáž probrečela v tom nejlepším slova smyslu. Ale musím říct, že když už se to dělo, tak ona s tím byla naprosto v pořádku, protože cítila, že si dovolila cítit něco, co jako dlouho v sobě měla schované. A většinou, když se děje takový, řekněme, jako pravdivý moment pro nás, nebo pravdivý proces, tak s tím přichází ohromná úleva, takový hlubší sebepoznání. Takže já se spíš setkávám s tím, že tyhle mylné očekávání můžou být ještě než celá ta masáž nastane, ale většinou v tom jejím průběhu pak už přichází taková úleva a pochopení, poznání, co je vlastně potřeba k tomu, abych ve výsledku ty několikanásobné orgazmy dokázala prožívat. Ale bývá užitečné, když ten, kdo masíruje, dokáže třeba i to pojmenovat, celý tenhle proces, protože když se s tím někdo setká poprvé, tak z toho může být zmatený, nebo řekněme partner té ženy, i když ta žena už by byla OK, tak on z toho je zmatený, tak tady se má dít potěšení, a ona tady brečí, co se jako děje, je něco špatně, takže je fajn, když je u toho někdo, kdo to dokáže popsat a vlastně vysvětlit, hele, tyhle pocity se uvolňují právě proto, aby to potěšení tam mohlo přijít, ale když máme takový přetlak bolesti, tak tam už se žádný potěšení nevejde, my to napřed musíme pročistit, aby jsme otevřeli ten prostor i pro tu radost. No děkuji. Já bych ještě se vrátila k takové věci, že moje teda taková vize je, že vlastně, aby člověk byl šťastný jako ve vztahu, tak prvně by měl jako najít sám sebe a měl by vlastně sám sebe mít rád. A pak z toho vlastně takového jako štěstí, když si jdu a dělám ty věci, které mě baví a které mě naplňují, tak z toho štěstí vlastně se mi snadno manifestuje to partnerství, které si jako přeju. Ale zároveň bych měla jako vědět, co si přeju jako v tom srdci a takový, co je to jako přání mý duše a ne, co mi třeba i říkají kamarádky nebo rodiče nebo společnost, že hodně lidí vlastně má nějakou jako vizi partnerství, který by jako bylo pro ně dobrý, ale vlastně to není přání jako tý duše, že to je třeba jako, že když to tak jako přeženu, že jsem třeba zahrádkář a vlastně si přeju nějakou ženu, která bude sexy a bude se mnou tancovat na party a vlastně to není to, co já chci žít. Tak já bych se zeptala tady k tomuhle tomu, jako, jak potom ještě, když poznávám ty partnerství, tak jak si neidealizovat toho svého partnera, jak ho vidět takový, jaký je? Jak si tam nemalovat tu pohádku, co spousta žen dělá? Já si myslím, že při přitahování si partnera do života je důležité nezaměřovat se ani tolik na to, jak by ten partner měl vypadat,
jako na to, jak bychom se chtěli cítit v tom vztahu. To znamená nepřemýšlet tolik o něm a, nebo o ní, ale o tom, jaké to je být s ním v tom životě. A tím pádem se soustředím na svoje vlastní prožitky, než na to, jak on či ona vypadají. A my totiž máme velkou sílu přitáhnout si do života to, co si vymyslíme, že chceme. A já už jsem slyšela i hodně příběhů o tom, že si někdo třeba sepsal fakt, já nevím, 50 položek, co by on měl mít. A od toho vizuálního, že je vysoký, já nevím, co nosí džíny, dělá to, nedělá tamto. A tahle žena jako říkala, že toho partnera fakt našla, že to bylo až neuvěřitelné, že jako si všechno takhle mohla odškrtat. No a nebylo to ono. Hmm. Takže tam je důležité pochopit, ať už si přejeme partnera nebo cokoliv dalšího v životě, že my vlastně nechceme mít, to naplnění nenajdeme v tom druhém, anebo v tom venku, ale v tom, jak my se cítíme ve vztahu s ním, anebo s tou věcí, s tou situací. Takže my se vlastně potřebujeme zaměřit na naše vlastní prožívání a vytvořit si vizi toho, jak já se chci cítit ve vztahu. Mm-hmm. A to si myslím, že je chyba, kterou mnoho lidí dělá, že jakoby přemýšlí nad ním, jaký on by měl být, a ne tolik nad tím vlastním prožitkem. Ty jsi taky zmínila, že ten ideál je, že už jako vlastně jsme takový uzdravený v sobě a máme se rádi. Mm-hmm. Na druhou stranu je přirozené, že do života a i do vztahu vstupujeme prostě nedokonalí. Že se na té pomyslné škále k té dokonalosti pohybujeme a snažíme se být co nejvíc rozvinutí a mít se rádi a všechny tyhle věci. Ale je úplně v pořádku, a že do života i do vztahu vstupujeme nepřipravení. Že jako ještě nejsme rozvinutí k dokonalosti a prostě tak nedokonalí, jak jsme, tak do toho hupsneme a za pochodu se pak učíme dál, protože ve vztazích pochopitelně přichází k ohromnému rozvoji. Všechno to, co si dokážeme sami před sebou nějak schovat a zamíst pod koberec, tak v tom partnerství máme jako na talíři a je to dobře. Já si myslím, že z velké části je jako škoda, že tolik vztahů dneska brzy končí. A nemluvím teď o vztazích, kde je vyloženě jako tyranie nebo násilí, ať už psychické nebo fyzické, ale většina vztahů končí prostě z takového určitého nepohodlí, že jako tohle se mi úplně nelíbí a nebudu to tolerovat, tak končíme. Ale dalo by se říct, že když nedokážeme dost dobře vydržet sami se sebou, tak jak můžeme vydržet s někým druhým. No. A velká část toho rozvoje se děje právě díky tomu, že si dokážeme setrvat i v tom nepohodlí a ne se s ním naučit žít a zavřít to v sobě, ale transformovat to a transformovat sebe skrz to nepohodlí. A tohle můžeme dělat i ruku v ruce s tím partnerem, i když ještě nejsme dokonalí. Takže pochopitelně je velmi užitečné, když už máme nějaký dobrý vztah k sobě a takový jako zdravý a tak dále, ale je přirozené, že po světě běhá spousta lidí, kteří ještě nejsou úplně dokonalí, ale jsou dokonale připraveni vstoupit do partnerství a ten vývoj se potom děje za pochodu ruku v ruce s tím druhým anebo tou druhou. Si myslím, že u mě to byl takový jako vývoj, že prostě, že jsem byla mladá, tak jsem pro mě hledala vlastně, co bych jako chtěla, že jo. A tak člověk vyzkouší různý ty vztahy a pak bych řekla, že to bylo takový jako zrání, že pro mě bylo důležitý jako vědět vlastně, co chci. A já jsem byla zrovna teda z těch lidí, co si napsal ten seznam, že jsem si jako dala hodně času a že jsem vlastně přemýšlela nad tím, co jako bych. A řekla bych, že to bylo přesně tak, jak jsi říká, že já jsem přemýšlela to tím, nad tím, jak se chci cítit v tom vztahu a co tam chci zažívat a ne jako, že přesně jaký by měl být. Jako, že dávala jsem si nějaký mantinely, já nevím, prostě nějaký hodnoty, které jsou pro mě důležitý, že chci, aby ten partner měl. Ale vlastně to, a já jsem to brala tak, jako, že jsem se zamýšlela nad tím, jako, co bych chtěla zažívat v tom vztahu, co bych chtěla, aby on jako přinesl, a co ale i můžu přinést já, a co je vlastně ta vize, co je jako ta vize toho partnerství. A vlastně potom jsem šla, že vlastně jsem si potom řekla, že si počkám na takového partnera, že vím, že přijde, že věřím tomu, že jako přijde, a pak mě vesmír různě testoval a pak jsem byla Kamila.
To je krásný. Měsíců. Wow. To je úžasný. A to je zase pro mě takový, jako že to, co se snažím předávat já, že vlastně to, co si ty lidi přejou, že je to jako možný. Že když jako, že tomu fakt jako věří, že se to jako může stát. Že prostě to byl jako můj sen životní, jako ano. Asi největší a prostě se to stalo. Ještě se hodně setkávám s holkama, který jsou takový mladý a vlastně si jako moc nevěří a mají třeba už nějaký špatný zkušenosti, ne nějaký hodně špatný, ale prostě nějaký takový, že ten partner opustil a že jsou takový jako hodně úzkostlivý na začátku vztahu a hodně to jako tlačí, že vlastně třeba se sejdou a teďka mají první schůzku a ten partner se hnedka jako, nebo ten nový potenciální partner se hnedka neozve a oni jsou takový úzkostní, že mají okamžitě strach, že vlastně jsou něco špatně, nebo že něco udělali špatně, nebo že nejsou dostatečně atraktivní a různý takovýhle myšlenky jim začnou nabíhat. Tak a tím samozřejmě toho muže začnou přirozeně odrazovat, že? Protože když je tam ten tlak, tak toho muže to odrazuje. Tak co bys poradila tady? Já si myslím, že tam je asi lék mít co nejpestřejší ten svůj vlastní osobní život. A v podstatě dalo by se říct, že ten muž je právem jednou nohou na útěku, protože on vlastně chce tu ženu, která je šťastná i bez něj. Jo, to si myslím, že je takové jako vědomé nebo nevědomé přání většiny mužů, že chtějí cítit, že ta partnerka bude šťastná, ať už oni tam jsou, anebo nejsou. A to totiž tomu muži dává pocit svobody. A že on tam není, aby jí něco dodal, aby on jí jako udělal to štěstí. Přičemž muži velmi rádi vidí svoji partnerku šťastnou a jako rádi proto i mnoho udělají, když už se pro tu ženu rozhodnou. Ale je tam velmi přirozená a dalo by se říct i zdravá ta touha, aby ta žena byla zkrátka taková celistvá a naplněná, ať už on k tomu přispívá a nebo nepřispívá. To je nesmírně atraktivní. Pochopitelně chápu, že žena, která třeba dlouho v tom vztahu nebyla, tak my jsme takový křehcí potom samozřejmě v tom seznamování, nejenom ženy, ale i muži. A ta nejistota, která tam panuje a je s těmi začátky spojená, tak to není úplně jednoduché to překlenout. Nicméně, když se budeme starat o to, abychom měli rádi svůj vlastní život a sebe sama, tak budeme mnohem pevnější v kramflecích, i když on hnedka nezavolá zpátky a tak dále. No. Myslím si, že to je velký trénink pro hodně velkou část žen, jak se soustředit víc na sebe, než na něj. V tom nejlepším slova smyslu, ne z pohledu nějakého sobectví, ale zkrátka z toho pochopení, že pak i později ve vztahu nebo v rodině, ta žena by se zase měla starat o to, aby ona se cítila dobře, protože pokud ta žena je taková nedovyživená, nespokojená, tak tím pochopitelně strádá i vztah a potom i celá rodina. Tak spíš se na to podívat, že to štěstí samozřejmě nevychází z toho vztahu, i když ten vztah k tomu může významně přispívat, ale to štěstí by měla být taková základna. A pro ženy, i pro muže na té druhé straně, to znamená dívat se na to, co mi v životě dává smysl, co mě baví, co mi dělá radost, co užitečného můžu dělat v životě, protože to často lidem přináší radost, když cítí, že ta jejich aktivita má nějaký smysl. A vlastně se vytvořit takovou základnu dobrých prožitků, kde ten vztah už je jenom takový bonus, dá se říct. Já s tím úplně souhlasím, že si myslím, že potom je i takový, že ta žena je potom takový magnet pro toho muže, že ona je strašně zajímavá, protože ona září, že jo, ona je šťastná, jakože ona je vděčná, že tam prostě je. Ale že jo, má ten svůj bohatý život a má i ty zážitky, který může sdílet s ním a jeho to hrozně obohacuje i tu rodinu a ty lidi okolo něj. A ještě by mě zajímala taková otázka, když žena už je takovým jako pokročilým věku a má za sebou několik jako dlouhodobých vztahů. A je tam taková jako zklamaná, že vlastně děti měla jako hodně brzo, kolem jako 20 a vlastně
to měla tak jako převzatý z té společnosti, že vlastně ta žena se stará o ty děti, hodně se obětuje, že občas jsou malí a vlastně jsou závislí na ní a vlastně se naučí tady ten zvyk vlastně, že se vždycky jako obětuje pro něho a že je vlastně hodně ta máma a že vlastně zapomíná sama na sebe a pak ti muži se tak jako chovají takovým způsobem, že vlastně ona se dostane do té mužské role a všechno vlastně rozhoduje. I třeba vydělává víc peněz a prostě je taková ta, co se vlastně stará o všechny ty důležité věci a ten muž se dostane do takový jako hodně pohodlný role, kdy třeba sedí na tom gauči a dívá se na tu televizi a je s tím pivem. A teďka, že jo, se může stát i, že po čase, že jo, když to takhle pokračuje dál, tak potom tam jsou různý ty nevěry. Tak co bys poradila takovýhle ženě, která vlastně by si to přála jako mít jinak, ale vlastně v tom jede celý ten život a vlastně si teďka uvědomila, že jako něco špatně, ale že vlastně vůbec neví, co má dělat. No většinou k těm změnám nás probouzí bolest, že většinou je to opravdu už taková míra utrpení nebo únavy, vyčerpání, zklamání. Ať už je to duševní bolest, anebo i fyzická skrz nějaké nemoci, že většinou až tyhle jako hodně hraniční okamžiky nebo nevěry, jak jsi zmínila, nás přimějí k tomu, že teda se naštveme a začneme víc myslet sama na sebe. Jo? A to je v podstatě ten lék, i ta prevence, abychom na sebe v tom dobrým slova smyslu mysleli už dřív, než když je to hodně bolavá a náročná situace. A svým způsobem na tom vyhrocení můžeme pochopit, co jsme se vlastně měli naučit už dávno. A to vyhrocení může jít i skrz to fyzično, že třeba se mi vybavila jedna žena, která onemocněla a ona byla tím, kdo se staral o toho manžela, o celou rodinu, všechno vždycky zabezpečovala a manžel i děti byly jako děti, přestože už měla poměrně jako starší děti, už nebyly maličký, tak byli zvyklí, že mají ten servis. A ona byla přesvědčená, že bez ní by to nefungovalo. A ve chvíli, kdy onemocněla, opravdu jako vlastně mohla jenom ležet, nebyla schopná si ani vstát a podat něco a podobně, tak se celá situace obrátila a najednou ta rodina nejenom, že to perfektně zvládli, ale ještě se zvládli perfektně starat o ní. A ona to pochopila, ona opravdu jako říkala, já jsem tuhle lekci potřebovala, abych viděla, že já můžu jako nefungovat, že tu nemoc mám proto, abych viděla, že to jinak jde, protože já bych se jinak nezastavila. A to ponaučení z toho je zastavit se už mnohem dřív, než když to na nás tlačí skrz nějaké to onemocnění a nebo další situace. A opět se to lehčeji řekne, hůř udělá, ale my se můžeme poučit i z těch příběhů, které se nás třeba ještě zatím ani netýkají, zaplať pámu, ale začít si to zvědomovat už krůček po krůčku. Většinou, když něco měníme sami v sobě, tak vlastně měníme to nastavení, které tam šlo skrz několik generací, že, jak se říká, když se máš naučit plavat, narodíš se na poušti, takže my mluvíme o situacích, kdy se máme naučit plavat v tom, řekněme, respektu k sobě a sebenaplnění, když to naše maminka nedělala, babička neuměla a podobně. Ale už jenom díky tomu, že se díváte teďka, tak už se vlastně pohybujete v oblasti, kde i to, co dřív nebylo, se může stát realitou a stává se realitou i pro vás. I když to v první fázi je jenom koncept, jenom myšlenka a ještě nevíme, jak to udělat, ale už to je ten první krok. Tak ono to tam dává takový skládačky do pucle, kdy nám začne to skládat jako pomalu ten obrázek a když se tomu člověk věnuje, tak vlastně to víc a víc jako vidí ty skládačky a víc vlastně to zapadá a dává mu to takový jako otazníky i ty jako takový jako aha momenty, kdy se může něco změnit, kdy to může člověka inspirovat jenom to, že třeba sleduje takový video. Já bych to asi ukončila s tím, že mi přijde fakt ten největší klíč jako začínat jako sám u sebe, no, a cítit sám sebe, že to je ten klíč ke všemu. Souhlasím. Já moc děkuju za to, že jsi tady byla, že jsi mi odpověděla na otázky a věřím, že to hodně lidem pomůže
otevřít svoje srdce a uvědomit si nějaký hluboký momenty. Já děkuji za pozvání, děkuji za krásné inspirující otázky a přeju všem vám, kdo jste se dívali, aby to, co jste slyšeli, ve vás zanechalo nejenom informace, ale i aby se vám otevřel obzor nějaký nový a aby ve vás začaly klíčit takové rostlinky pro víc šťastný a naplněný život.